Pro mě Jiří Pecha je vlastně moje maminka, protože jsme spolu hráli v inscenaci Babička a já jsem byla její dcera, takže to bylo pro mě asi nejbližší vztah. Kamarád, kolega, součást mého života. V roce 68, 15. března, na představení Provázku se hrál nezapomenutelným způsobem můj divadelní nebo rozhlasový monolog Výběrčí. Já to mám pořád v živé paměti. No, mně se vybaví můj kamarád a člověk, který ho měl tolik lidí rádo. Já pořád dostávám od někoho SMSky nebo potkávám lidi na ulici, a který kondolují, který ho měli rádi a znali ho dobře. Od lidí od řemesla až po nás obyčejný lidi. A tak si člověk znova uvědomuje, jaký to byl vzácný člověk. Že v něm byl plebejec, krásný, nádherný rytíř, že to všechno uměl obsáhnout.